Před námi pomalu a listě další zápas dnešního Fight Night West tady v Karlových Varech. Až z Brazílie rovnou do České republiky si to namířil borec. Který vyniká hlavně, a to převážně v práci na zemi. Jeho doménou je tak pochopitelné brazilské BJJ, no a právě sem se bude rozhodně směřovat dostat svého soupeře. Tím je Eder Bambu Souza. Svůj fight plán na soupeře na včerejším vážení rozhodně nechtěl prozradit jeho oponent José Martin Ries. Prý je to taková ta stará fighterská klasika. Máte nějaký fight plán, přijdete do ringu nebo do oktagonu, jednu koupíte a veškerý fight plán se změní v to, že začnete bojovat a jednat podle stylu boje. Dámy a pánové, před námi sedmý zápas ve váze 84 kilo, opět na 3x5 minut. Jako první, čili do rohu modrého, přichází José Antonio Martin Ries! Do poslední části gala večera Fight Night West 4 ambasadorů v Karlových Varech. Vidíme další mezinárodní souboje a už to chvíli vypadalo, Pepo, že se nám roztančí sál, protože vždy, když přichází Brazilec, tak je to taková nástupovka, která je spíš pozitivní, není v ní žádný rap. Je to spíš bonga a tak podobně. Je to tak, Brazilci dnes nastupují hodně zvesela. A zatím 2-1 to mají. Takže jako první přichází José Antonio Martin Reis. No a pojďme na jeho protivníka, v rohu červeném přichází Eder Bambu Souza! Let's go. Eder Bambu de Souza. Bambu tedy nepatří do toho, jména je to přízivka. V portugalštině znamená bambus, takže to není tak daleko. Eder Bambu de Souza patří mezi další Brazilce, kteří jsou spíše finishmeni, protože jeho bilance 15 výher, 5 porážek je za prvé pozitivní bilance a hlavně z těch 15 výher má 13 finishů. Nicméně v poslední době se mu moc nedaří, protože z posledních 3 zápasů si připsal 3 porážky, ale je velmi těžké ho vypnout. Pouze jednomu člověku se to podařilo. Vidíme okamžitě obrovský rozdíl mezi tělesnými typy. Reyes je spíše podsaditý a těžší. Naopak Souza je přesně takový ten typ delšího, vytáhlejšího zápasníka s ostrými lokty. Souza
Tahle ta konstituce, kterou má Souza, je hodně dobrá pro boj na zemi, protože máte dlouhé ruce, dlouhé nohy, dobře se zavírají ty škrcení, jak triangly, tak případně i dart choky. V rohu modrém Jose Antonio Martins Ries, trenér pod hlavičkou CFC Old School MMA Family. 26 let, 83,4 kg, 179 cm. Celkem má 70 profesionálních zápasů, 10 vítězství, 7 proher, z toho 8 KO. Trenérem je Julio Santana. V rohu červeném Eder Bambu Souza, trenér pod hlavičkou ATC Tubaroes, 36 let, 84 kg, 196 cm. Celkem má 20 zápasů, 15 vítězství, 5 proher, z toho 8 KO. Trenérem je André Tadeu. Dámy a pánové, před námi 7. zápas ve váhové kategorii minus 84 kg na 3x5 minut. ...21 cm, takový je výškový rozdíl mezi Souzou a Reisem. Je to patrné už na první pohled a myslím si, že Souza to bude okamžitě využívat. Jak už jsem řekl, určitá výhoda těch dlouhých nohou, dlouhých rukou je pro právě boj na zemi, ale zároveň mnohem větší výhoda je na kontrolování vzdálenosti svého soupeře a tu vzdálenost za ten jab bude muset projít právě Reyes a teď za to schytal low kick. Vidíte ve vzdálenosti, ve které Souza může útočit, tak Reyes absolutně nemá šanci teď hodně minu. Tvrdý nízký low kick. Se vyhnul Souza tomu úderu. A první větší úspěch pro Reyese, tam ten jab. No, nechává si Souza svého soupeře přijít zbytečně moc na vzdálenost. Určitě před ním stojí Reyes v místě, kde on může útočit a nekontroluje tak dobře tu vzdálenost jabem a pořád je Reyes blíž a blíž, ale pozor, teď si trošku zakulhal. To už jsme dnes jednou viděli. Takže určitě ty low kicky Souzovi fungují. Ale teď se dostal na pletivo a to byla Reyesova šance. To on potřebuje, zahnat svého soupeře k pletivu. Tu zadní má hodně nebezpečnou, teď chytil nohu Souzy. Přesně tam se potřeboval dostat. Natlačuje Souzu na pletivo. A samozřejmě pro samotný takedown je ta menší výška výhodou, protože máte rovnou níže těžiště než váš soupeř. Pěkné koleno. On dokázal Reyes vygenerovat slušnou ránu, jedna na spodek. No, od té doby, co jsme se dostali do klinče, tak je vidět, že Reyes to má pod kontrolou. A pracuje dobře kolenem. No, uvidíme, jestli se teď pokusí Souza zavřít tu gilotinu, ne? Minuta 40 do konce prvního kola a hodně rozhodčí roztrhl oba bojovníky. Teď tam dobře trefil Reyes. Tu zadní je i přes skryt. Krásně se vyhýbá.
No, myslím si, že Souza by se měl vrátit k tomu low kicku, ale podívejte, jak dopředu teď tlačí Reyes. Mnohem lépe zkracuje tu vzdálenost, než na začátku toho zápasu. Teď hodně minul. No, myslím si, že je na něm hodně vidět, že se pokusí ten zápas ukončit co nejdřív, protože cítí, že ta noha by ho mohla omezit v dalším pokračování. Teď je nastavené koleno do cesty od Souzy teď. Vidíte, jak blízko je Reyes Souzovi a ten nevyužívá k úderům. Zatím na to nemá žádnou odpověď a teď Reyes krásně trefil. Reyes je úplně odhodlaný, je to vidět na jeho pohybu, vůbec na jeho výrazu. Vůbec se nebojí přes ty údery, kterých ale není moc. Takže okamžitě se dostal do tlaku. Naopak Souza netrefuje. On se teď brání. Ale ta obrana není vůbec dobrá. Reyes opět trefil. Necelých 20 vteřin do konce prvního kola. Reyes tlačí. Je další dobrá zadní. Je vidět, že Reyes má hodně energie. A Souza tam jenom tak dává ty ruce. Není zatím tolik síly za těmi údery. Vyloženě vyhledává druhé kolo a to nakonec přijde, přestože se tam Reyes pěkně v závěru prvního kola vysypal. Přišlo mi, že Souza trošku odešel fyzicky. Už tam nebylo za těmi údery nic a jakmile to Reyes cítil, tak se nebál skrz ty pomalejší údery jít a hodně tlačí. Hodně tlačí a jde si pro tu výhru, chce jí moc. Tady to můžeme vidět, jak si trošku poskočil Reyes. To bylo v době, kdy ještě měl Souza hodně sil a ten low kick mu fungoval. A po tom delším klinči převzal otěže zápasu Reyes. Končí salt. Souzovi se vůbec nechtělo vstávat, seděl ve svém rohu. A i teď má trošku zoufalý výraz v obličeji a naopak Reyes je absolutně nabitý. Tak ta řeč těla je naprosto jasná. A myslím si, že to bude vidět i hned v prvních vteřinách druhého kola, které nám právě teď začíná. Second round. Ano, Reyes jde okamžitě dopředu, cítí svoji šanci. Ale teď dobře Souza. Určitě využil ten odpočinek. Pozor na tyhle hajky. Výborně si tam připravoval Reyse dobrými jabby a pak vystřelil tu nohu hodně rychle a hodně vysoko. No tak nabral pár sil Souza. Takže na začátku toho kola je ještě nebezpečný. Reyse teď hodně nablízko. Reyes má hodně sil, pořád tlačí dopředu a teď tam má tu ruku hodně hluboko na gilotinu a využil to k takedownu a zasypává soupeře údery. Poprvé v tomhle zápase jsme na zemi. Tvrdé údery. Pěkně to tam trefil Reyes. Překročil ten gard jako by nic. No, Reyes má tvrdé údery z téhle pozice. Střídal tam hlavu tělo. Souza je trošku bezubý, mi přijde, ne? Nedokáže nic vymyslet. A pěkně tam nacházel skulinku k úderům a Souza to trošku začal balit. Teď už to tam vypadalo nebezpečně, že by tam chtěl zkusit Reyes koleno, ale přichází do dalšího tlaku. Souza vůbec neví, co má dělat. Znovu to balí na zemi a to je konec. Ano, je to tak. Rozhodčí
ukončuje tento duel a nakonec si přesto, že to vypadalo, že Jason zase chytí díky tomu high kicku, tak jakmile šel zápas na zem, tak Souza v podstatě prohrával pomalu, ale jistě. Souza byl fyzicky unavený a ty údery mu vůbec nechytnaly a ta řeč těla byla před tím druhým kolem jasná a i rozhodčí mu teď naprosto jasně dal najevo, že už nechce zápasit. Zbalil se tam a už jenom čekal na to, kdy ho rozhodčí vysvobodí z toho jeho utrpení. Výborného zápasníka Davida Kozmu z pražského Primátimu. Toho zápasu, kdy tam šli sice lokty přes kryt, ale už tam nebyla žádná efektivní obrana. Dámy a pánové, vítězem tohohle zápasu se stává José Antonio Martínez. Hi, sorry, my English is very little. Very thanks, Fight Night West. This event is unbelievable event. Okay, bros, I ready new fight. Come on! Very thanks, bro. Very thanks. Zdravím všechny. Tak my z nás jsme měli, já se omlouvám, že jsem dneska nenastoupil, protože jsme měli zápas spolu s Martinem Rejsem a já jsem se zranil v přípravě, což mě moc mrzí, protože po minulý výhře, co jsem měl nad ním, tak jsme od Fight Night West dostali nabídku titulového zápasu, ale měl jsem dvě zranění, jel jsem rok v kuse a moc se vám všem omlouvám tímto a chtěl bych říct, že jednám s dvouma asociacema českýma a ať nastoupím v jakýkoliv asociaci nebo podepíšu, tak si chci zařídit, aby mě na tenhle zápas určitě pustili. To bude jedna moje velká podmínka, protože Fight Night West mi dalo šanci a já bych ji chtěl oplatit a na ten zápas s Kozérej jsem se velice těším, protože poprý jsem vyhrál, ale byl to super zápas a myslím si, že ta odveta bude ještě mnohem lepší a hlavně o titul, takže to bude moje našlábě. Všem vám moc děkuju, omlouvám se a přeju hezký večer. Takže sami jste to slyšeli, José si pozval Míru Brože do oktagonu, protože přesně, jak řekl Míra, měl jít titulový zápas. Bohužel se stalo to, co většinou asi tak bývá. U většiny zápasníků trénovali. Míra si udělal jedno zranění, pak druhý zranění. No a skončilo to tak, že nemohl nastoupit Míra Brož do dnešního zápasu, takže se hledal náhradník, abyste o to nepřišli. Míro, ještě. Takže jste si řekli, je hozená rukavice, to je asi na pořadatelích, buď na Michale Mademu, nebo na Petrovi Procházkovi, čili bude zápas titulový, až se dáte dohromady, nebo až se dáš dohromady? Jako co se týče mě, tak naprosto, já jsem byl, myslím si, že fakt dobře připravený, trénoval jsem naplno, ale právě tím, jak já jsem takovej trošku blázen a trénuju až moc, tak jsem se zranil a fakt mě to mrzí, protože jsem tomu dal hrozně moc a i kvůli Martinovi jsem doufal, že budu moct nastoupit. Do poslední chvíle jsem dělal, co to šlo, ale trenér mi to zakázal prostě, no, že když nejsem 100%, že to nemá cenu a takovýhle soupeře musím být na 100% připravený a opravdu udělám všechno pro to, abych na příštím zápase byl tady a v top formě a ten pás hlavně, aby zůstal doma tady, jo, a nebo odvezl si ho někdo zase někam pryč. Tak jo, budeme držet palce a dočkáme se třeba na příštím Fight Night West zápasu titulového. Thank you very much.